Měl by být teoreticky turnament za chvilku. Už čtvrtá část, protože jsem nestihla registrovat prostě ani jednu z nich předtím. Takže by měl být solo show teďkon. Nějaký tady e-sport lize. Už čekám ty 30 sekund a bude kód. Jenom čekám na kolčup. Taky tam mám. Vedeně mají všichni problémy s nějakým tím kódem, taky ten kód nemám. Pořád registration field. No, to já taky. Shit, ty vado. Ty mají úplně všichni problémy, pane bože. Tak já nevím. Bracket info, co to je? Já mám ponětí. Já už chci svůj kód. Vůbec nevím, co tady s tím mám jinak dělat, jo. Ale je neuvěřitelné, že jsem na to přišla, jak se mám připojit. Vůbec jsem nevěděla, že to takhle jde. Jako tady nějaký výběr L1, R1 a já tam jako vlastně můžu vytvořit tu vlastní show, že jo. A tady se na ně jako můžu joinout, že jo. Tak jsem jako zjistila asi tak 2 minuty nebo 3 minuty zpátky. Ale jako povedlo se, no, tak dobrý. A jo, všichni píšou, že oh my god, co? Všichni čekají na kód. Shit. Shit. To tam má tohle bez zelené věci. No, to tam přesně mám. Nevím, co to je. Prý. No tam má tu zelenou čáru, tak má ryb. Tak ryb. Vůbec nevím, já nemám ponětí, ty vado. Battlefy, ty krásy vidím prostě po první životě, jako to je mazec. A jako asi čekám, no. Asi tam čekají si, je to jsem si mohla stěnou v klidu najíst, ty dopít si tady kafe. Já jsem jako myslela, že to začíná jako přesně v 5. A ne, že jako tady zase budem čekat půl hodiny, než se jako to tady nějak zpamatuje. Tak to je hustý. Admini napíšou, když bude kód. Už je kód. Není kurňa. Jsi až srandu. Prostě wait. Shit. Všichni píšou to samý, ty vado. Oh my god. Už to jeden borec zdával. Já dneska neadminujem, prosím, nepísať, mám dovolenku. ty krása, to je fakt masakr, tohle to tam píše, pane, prostě 100 lidí tam píše sračky. Prostě neví, co s tím. Ale co s tím, když mi to tvrdí něco s platformou, či co? To je už asi 10. dotaz na to úplně stejný. Oh my god. Škoda, že to není, že to nemám připojený tady na tomhle tom, ty vado, na PlayStation, jakože, aby to bylo vidět, jo. Prostě.
Další, taky nemám koho. To. Já taky ne. Já tady vzorně čekám na svůj kód. Ne, to je mazec, ty vado. Oh shit, ty. Ty spamujete pořád to samé dokolo všichni, i když odpověď už byla. Ty krása. To je sranda. To jsem si mohla zahrát v klidu ještě jako něco mezi tím, se tady rozejbat, ty vado. Hustý. To chci. To bylo vtipný. Ale tyjo, já to vždycky zapomenu, že to je... Ne, to je takhle. Volně tou paru kolo, tak to fakt nechci. Jo, to chci. Piráta chci. Jasný. Barvičky, jasný. A tohle příšerný, ale jasný. Že jo. No, dobrý. Yeah. Jasně, všechno koupím. Na to, že kód píše error, ano, protože ho označili dvakrát špatného admina. To je říct, jo. Oh my god, yeah. Tak, nevím. Prý už něco faká. Je nějaký novej kód. Z nich tady chce na záchod, ty vado. Skválně si ten Battlefy už jako bude fungovat. Nějak. Blá, blá, eSport Liga, CZ. Summer Challenge 2022. No, dobrý. A... Já nevím, ty kráso. To mám furt stejný i to debilitu. Tak čo je? Nevím, mě to nefunguje. Bracket info prostě, pořád. Ty
Já dostal oznámení, že jsem v turnaji a ať se joinu do té hry, ale kód nemám. Dobrý, už mám. Já nemám, sakra. Refreshněte stránku, ty krásy už jsem dělala milionkrát, hej. Ale tam mám totiž Morgana Hell a ne Morgana Hell 1. No, to bude možná ten problém, ty vado. Tak se asi vřítí, já se nezahraju prostě ten turnament. Ale co to je prostě? Kokotina. Tak já nevím, ty pardon. Mně to prostě nefunguje. Posedu, ty pardon, opravdu. Tak znova. Ej, už mám kód. Ne. Neuvěřitelné, to je šitka. Neuvěřitelný. Mám kód. Tak tady 12 minut v háji, jen tak jako pro nic za nic, že už mám jako kód, bezva. 2. Hej, to chce i velký písmena, jo. Typo, PK. Dvě PK, jedna P. Nice! Jsem tam! Jo! Jupi! Alkriman. Se musím prý vyfotit ještě ty krásné, co tam bez tam, jakože cože? Dobrý, nice.
ty vole, já se tam musím chodit radši ještě na mobil, hej, protože jako já se to nemůžu ani poslat tady prostě. Ty vole, to je sranda. Sranda, fakt, tyhle. Funguj! Oh já, jsem tam. Ty, to bylo náročný, jako. No, to je nějaký jeblí to tam je, se tam musí prostě refreshnout ta stránka zase, ale jako stylem, že se prostě musí opravdu vypnout a zapnout, klasický, no. IT porada, ty vado, největšího kalibru, vypnout a zapnout. Tak. Schválně se ti varu i tím ostatní. To jsou taky takhle tak v loji, jak já, ne? Ja. Ale jako, dobrý, ne? Hej, cože, prý ten kód už je tam jenom 6 minut, co to tady melou? Co to tady je za blbost? Oh my god, budeme startovat trochu neskor, nebojte. Ak nemáte kód a nefunguje refresh, napíšte mi s tím, aké jste lobby. Mhm. Super, takže jsem to mohla tohle začít klidně streamovat až za třeba... Tududumdum, třeba za 10 minut? 15 minut? Tududumdum. Tadadum, to je blbý. Oh my god, to je hustý toto prostě. Vždy zostaň ty v tom lobby, kde jste. Ty kráso, nevím, já tady jsem, kde jsem? Tak to je hustý, jakože toto. Je to co všichni ty lidi úplně vhájí, jako já. Není tady, já to nonstop ještě vypnu. Protože to jako ten začátek asi bude ještě tak 10 minut. V klidu si asi půjdu ještě něco udělat k jídlu, no. Tak pokračování za chvilku. Super eSport Liga Summer Challenge 2022. Good. Ale kápu, že s těma lidma je to složitý. Takhle zorganizovat. Dobré, no.